Vole, on mi tady bourá salaš. No a pojeď až sem na roh, ty vole. Já nemám dřevo. Jak nemáš? Teď jsem, tak si ho vyrob. No. Dobrý, a teďka tady do rohu. Tady jsem, to... Plejsni, dělej. Jo? A celý až na roh. Tak jo, já si jdu skočit oknem, protože já už na to nemám, ty vole. Pojď taky, ta. Takže salaž hotová. Pojď se rozloučit honem, dělej, pojď ke mně honem. Dělej. Kam furt běž? No. Tak jo, páni a dámy, my se s váma loučíme z 21, protože to přišlo. A čau. Ahoj. I na streamu.